To je dneska den. A kde je ten táta? Doufám, že se to nepřizapne. Co je kameře? Všechno je to schopné. Musím dneska vyřícený z práce. Ahoj. Jsem doma. Ahoj, kde jsi byl tak dlouho? Ale v práci jsem měl díl. Aspoň v pátek nepůjdu. Ty máš nějakou práci, my jsme koně, ne lidi. Já vím, ale zase, že to je jedno, prostě měli jsme konečnou schůzku, takhle to řeknu. Tak pojedeme se projít. Jdeme na tu skálu? Jo, ale musíš mě k ní zavíst. Tak jo. Ale nemám tolik elánu jako ty. Jo, já pořád padám, no to víš. Doufám, že mi nespadneš z té skály. To taky doufám. Jo, tady tu skálu jsem myslela. Tak, doufám, že mi z ní fakt nespadneš. Když je to tak. Neboj. Jsem malá, ale nespadnu. A já jsem narazil do kamene. Do kamene. Hlavně, že říkám, ať Pomoc! Pomoc! jako, to se dělá ze mnou. Pomoc! Jako mě to sere, že říká, že prostě nespadne. A co najednou spadne. Pomoc! Pomoc! Co to je? Koníčku na křížku, co se ti stalo? Jsem hříbě Violet. Ale co se ti stalo? Spadla jsem a táta někam zmizel. Myslíš takového černého velkého koně? Ano. Toho jsem viděla, zajal ho dártko. Aha, tak si jo, táto už někdy neuvidím. Však oni ho pustí. Vím, kde je, ale teď pojď za mnou. Pomůžu ti. Tak jo. Au! Au! A kam jdeme? Já chci domů. Však já vím, kde tvůj táta bydlí. Nebo jste bydleli. Byla jsem jeho kamarádka. Sice o 4 roky mladší. Tak jak můžeš být jeho kamarádka? To nechápu. Jdu domů. A vole, to pořád bolí. Ale já jdu taky k vám domů. Já budu chodit lehkým kousem. A spadne mu ze skaly. Odejde se někam z záchod, zajmou ho dávko a potom co? S čem snad zabijou? Nebo ho využijou pro svoje tam na nějaký ty, že jim bude pomáhat, bude vozit lidi, aby... Víš, že já tě slyším. Ty mě, hříbě? Ty mě slyšíš? Ne, vůbec. Já nejsem tak hluchá.
nevidím. Ahoj. Ahoj. Kudy jsi šla, že jsem tě neviděla? Z druhé strany. Aha. Já jdu se napít. Počkej, musím jít s tebou, nebo se ještě zraníš. Ale co ty víš? Vím jenom, že můžeš být nešikovnější. A co když jsem? Jen právě, to vidím, spadl si ze skály. Spadl. Prostě spadla si ze skály, to vidím, jak jsi šikovná. Jo? Já jsem šikovná. Pomáhám. Ale já se zase nechci utopit. Já se taky nechci utopit, ale když to ne. Co se tamhle běhá? Asi mám. Tamhle je duch. Tam je duch, utíkej. Utíkej. Jau. Pozor na tu nohu. Dukl jsem. Tak už je pryč určitě. To doufej. Já jdu spát, už toho mám moc. Už to je dost. No, já mám stejnak dost, že tě nechal spadnout ze skály, níž by se o to zajímal, tvůj táta šel na záchod a zajímal ho dárka. Tak já jdu spát. Dobrou. Dobrou. To byla noc. Ale kde je? Jau, mě pořád bolí ta noha. Já jsem na to zapomněla. Kde jsi? Tady ve vodě na druhé straně. Mě to taky bolí. Já jsem ve Já vodě... jsem si zlomila jednu kost v noze. Au. Tak si to oleš nějak ve vodě. Nejde, já si tady jenom chladím nohy. Půjdu za léčivým stromem. Tak jo, jdeme. Mě to taky bolí. Ty se o mě nezajímáš, viď? Ne, šla jsem si schladit nohy, protože nás v noci napadlo dárko. Chtěli i tebe. Aha. Musela jsem je nakopat a přitom jsem si zlomila kost v nozi. Kulhám úplně příšerně. Mě to pořád bolí. Čekej, prosím. Au. Čekej. To strašně bolí. Jauj. Doufám, že jsme tady. Já už vidím větve. Jo, vidíš větve nějakého stromu bez listí? Ano. Jo, tak to je ono. Jo. Hele, jsme blízko.
jsou ty houby nakažlivé? Ne, to jsou právě ty léčivé. Mhm. Stačí jednou sníst. A nebo zažádat o strom, o pomoc. Strome, potřebuju pomoc. Ojuku. Mám moc zlomenou nohu a potřebuji oléčit. Vidíš tamhle ten nápis? Kde? Tamhle. Ano. Tak je za tím nápisem. Tak tady. Jo. Takže u toho kmene dotkni se ho a budeš zdravá jako ty houby. Tady? Ano. Tak jo. A musíš s tím, co máš zraněného. Už jsem se dotkla. Nejdřív chvíli vyčkej, jdeš do vody a noha bude zdravá. Je tady poblíž někde voda? Ano, nedaleko. Tak jo, ahoj strome. Nashledanou, strome. Nashledanou, holky. Já se poběžím. No, ale už je to trochu lepší. Je to suprový. Můžu tryskem. Aha, to je bomba. Fakt to funguje. Ukaž. Topím se. Fakt? Čekej. Jo, dobrý, vylezla jsem. Nemůžu si pomoct, ale pořád mám v hlavě jednu písničku, kterou jsem jednou slyšela od Dárko. I když je skoro k Už nevíře. je to lepší. Je skoro k nevíře, co si pouští Dárko. Pamatuju si jenom kousek. Víš, co si Dárko pouští? Co? You love the boom, boom, boom. A to je strašný. Oni si to normálně pouští Dárko. Řekla bys to? Řekla bys do toho? Když jsem jela kolem toho, tak tam byly Darkor a ve sluchátkách na plný pecky měli tuhle písničku. Ale já jak se nemůžu vylízt ven. A kde jsi? Tady. Tak a teď budu mít úplný zdravý nohy. Jo, už jsem vylezla. Lekačko. Hele, Ale už je noc. tancuju do toho rytmu té písničky jsem tancovala. Ale už je noc. Pojď spinkat. Hele. Ty se nedíváš. To je jedno. To zkusím zítra. Ještě stačí pustit tu písničku. Já žádnou písničku neznám, ale to je jedno. Já znám ještě písničku I believe I could fly. Ano, tak dobrou. Dobrou.